Loni oslavila skupina Olympic svých 55 let na scéně ve velkém stylu, vyprodaným koncertem ve Vysočanské aréně. Nezahálí ani letos, pro své fanoušky totiž chystá novou desku. A ne jen tak ledajakou. Podílet se na ní totiž budou i zahraniční studenti. Tak já začnu, jo. Nejslavnější konzervatoř světa, takzvaná Berklee College, se nachází v americkém Bostonu a je snem nejen každého českého hudebníka. Zpěvák Petr Janda se tam poprvé vypravil asi před 7 lety a pak už to bylo všechno o náhodě. K mému překvapení jeden z těch šéfů je Čech, který kdysi u mě natáčel ve studiu, takže to bylo najednou spojené všechno. No a tak jsme spolu koketovali až do předloňského roku, kdy mě nabít spolupráci se studenty. Říkal mi, že mi udělá koncert přímo v té škole. Ten koncert dopadl úžasně, nádherně prostě. No a mně se hrozně líbil klávesák a kytarista, který tam se mnou hráli. Mám v kapse jeden frank. Já jsem úplně nadšený, protože pro mě Olympic byla kapela mýho mládí. Já jsem vyrůstal v 70. 80. letech v České republice. A ten kruh se nám tak krásně uzavřel s Petrem a je to prostě dream come true. Já jsem dělal už spoustu různých projektů, video music, filmovou hudbu, mojí vlastní hudbu, ale co je jiné a zajímavé, takže Olympic má kolem 20 alb a fungují 55 let. Ta kapela má svůj daný rytmus a mně se strašně líbí a i to, že s Alekem můžeme přinést své vlastní nápady. A že jich mají. Alek, který původně pochází ze Srbska, se snad i s kytarou v ruce narodil. Poslouchal jsem jako malý hodně podobnou muziku, jako má skupina Olympic. A jejich muzika se mnou hodně rezonuje. Později jsem ale začal poslouchat západní kapely a mám k tomu zvláštní vztah. Jsem schopný se vcítit do muziky Slovanů a dokážu s tím spojit právě i západní muziku. Petr Janda má na hudebníky prostě čuch a zřejmě i dobré geny, které zapracovali i u jeho vnuka Petra, který studuje Pražskou mezinárodní konzervatoř a se svým dědou si mohl vůbec poprvé vyzkoušet spolupráci. Můj úkol je tady ten, že tady s dědou nahraju jednu písničku vlastně solo do jedné písničky. Vždycky, když se vidíme, tak jediný naše téma, nebo to, o čem se vlastně úplně nejvíc bavíme, je hlavně hudba. A možná se společně poradí i o názvu nové desky. Mě napadl takový slogan, kdo má doma trilobit, a ten se má. A zpíval to takovým oprným hlasem, a všichni z toho mají velikou legraci. Kdo má doma trilobita, ten se má. Zpíval to tak dlouho, že mi říkají, že se toho nemohli celou noc bavit, že jsem to furt tam, že se jim to pořád hrálo v hlavě. A tak jsme říkali, že by nebylo možná špatný tu desku nazvat trilobitem a tenhle ten můj výstup operní tím to jako začít. Jestli touhle peckou deska skutečně začne, si počkáme do září, kdy poprvé spatří světlo světa. Barbara Kirchnerová, Prima FTV.